Hello everybody! V tomto videu si opravíte pár chyb a uděláte z chybných vět ty správné. Bude to celkem 6 vět, ale než začnete opravovat vy, tak opravím jednu větu já. I don't subscribe to this channel. A já si myslím, že chyba bude v tom don't. Takže správně by to mělo být I subscribe to this channel. Tak jo, začneme zlehka, První tři věty budou jednodušší, ty druhý tři budou o malinko složitější. Takže první věta k opravení. She don't want to go to the movies tonight. She don't want to go to the movies tonight. Kde je zde chyba? A mělo by to být rychlý? A samozřejmě ta chyba je to don't, zase don't, protože zde máme třetí osobu jednotného čísla a zde my musíme použít doesn't. Takže správně je to. She doesn't want to go to the movies tonight. Nechce jít dneska večer do kina. Druhá věta. Předpřítomný čas. I have went to that restaurant before. I have went to that restaurant before. Takže představíme si, že zde je restaurace. A já říkám, už jsem v ní byl v té restauraci někdy předtím. Takže kde je chyba? A samozřejmě chyba je v tom went, protože je to předpřítomný čas, jak už jsem napověděl. Zde musí být třetí tvar nepravidelného slovesa, což v tomhle případě je sloveso go, čili go, went, gone. I have gone to that restaurant before. Takže v té restauraci už jsem byl, have gone. Třetí věta. They was studying English for five years. They was studying English for five years. Kde je chyba? A zde napovím, že by to mohly být dvě možnosti. Tak, ta chyba je v tom was. A to z toho důvodu, že was my používáme pouze pro první osobu jednotného čísla a nebo pro třetí osoby jednotného čísla zase. Takže správně by mělo být They were studying English for five years pokud by to byla ukončená minulost. No a ta druhá varianta by mohla být třeba they have been studying English for five years. Jo? A což by znamenalo, že ji stále když to v tom where by bylo ukončená minulost. A my bychom zdůrazňovali, že pět let se učili anglicky. Pojďme na další věty. His knowledge on the subject is less than mine. Takže jeho znalost tohoto předmětu nebo této záležitosti je menší než moje. Kde je tady chyba? No, ta chyba je samozřejmě v předložce on, protože my správně u knowledge bychom měli používat off. Můžeme použít i about, ale to je velmi nebo ne velmi, ale je to mnohem, mnohem míň se to objevuje než to OF. Jo, takže his knowledge of the subject is less than mine. Jeho znalost tohoto předmětu menší než moje. Tak, pojďme na další větu. I enjoy to swim in the ocean during the summer. I enjoy to swim in the ocean during the summer. Takže užívám si plavání v oceánu v létě, nebo v létě si užívám plavání v oceánu. Kde je tady chyba? A chyba je zde, v tom enjoy to swim. Protože enjoy je jedno ze slov, po kterým, když použijeme sloveso, tak vždycky musí být v gerundiu, to znamená v tom ink tvaru. Takže správně to je. I enjoy swimming in the ocean during the summer. Jo, pozor na to. I enjoy swimming in the ocean during the summer. A poslední věta, kterou opravíte. The concert was so good, it made me to cry. The concert was so good, it made me to cry. Ten koncert byl tak skvělý, že mě donutil se rozplakat, nebo že mě rozplakal. Tak, co je tady za chybu? Správně by to mělo být, bez toho to. The concert was so good, it made me cry. Jo? A je to z toho důvodu, že tady je vazba make somebody do something. To znamená někoho něco přimět udělat, nebo něco vás donutí, nebo někdo vás donutí něco udělat. Jo? Takže třeba he made me do it. On mě to přiměl udělat. Jo, nebo třeba This weather made me hide in my flat. Tohle počasí mě přimělo se schovat doma, protože je strašný horko. Tak jo, tohle byly opravy věd. Dejte mi vědět, kolik jste jich měli správně a co jste třeba nevěděli, jakou vazbu jste neznali. Mějte se krásně. Peace.